Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Nejsme sami, Bůh a duše života. Bůh a duše života jsou zde myšleny jinak, než je asi znáte. Mnoho lidí si tak neuvědomuje, jakou sílu a podporu energii mají v životě k dispozici. Přečtěte si, jak se efektivně tuhle energii duše získat. Kliknutím na odkaz pod tímhle videem se dostanete k článku. Hezký den.